Ahoj, já vás zdravím. Vítejte u videa, kdy jsem se vám rozhodla představit tady ten parádní náš prášek All in Spectrum. Prášek Eurona, je to sypký prášek v podstatě na veškeré prádlo, na takový univerzál. Já jsem se rozhodla, že vám ukážu dávkování, protože používám tuhletu malou odměrku. Tohle je 2750 gramů balení, necelá 3 kg, to jsou 2 3/4. A mohlo by se zdát, že je to malá krabička, ale vy uděláte 100 takovýchto odměrek. Já to mám teď. Konkrétně jsem to hodila znova na váhu, protože jsem si sama říkala, ať mi teda fakt všichni věří. Já to balení mám na 2 měsíce, peru každý den 2 pračky a opravdu v tom peru naprosto všechno. Ať už je to barevné, ať je to syntetika, bavlna, povlečení, prostě je to all, to znamená, prostě používejte na všechno. Napadlo mě, ať je to trošku výraznější. Hele, my Valaši všechno měříme na štamprle. Teď to není ani celá štamprle. Není potřeba dávat víc. Prosím vás, kdo dávkuje víc, dělá to úplně zbytečně, protože tohleto množství opravdu, tohleto množství, dívejte se, fakt je to odměrka, to 30 ml, 27 gramů, já jsem to schválně zvážila, 27 gramů tady toho prášku a úplně to stačí. Tohleto, když dáte do 8kilové pračky, já mám velkou pračku, do 8kilové pračky, tak vám to nádherně vypere a úplně to stačí na jeden prací program. Dává se to přímo do prádla, přímo do bubnu. Mám tady ještě teda velké pomocníky. Tohle je věc, kterou byste měli použít ještě předtím, než vůbec začnete prát s Euronou. Je to čistič pračky, je dobré ho dát do bubnu, nechat vymáchat jenom bez prádla, samotným programem nechat projít tady tohleto. Na 60 i na 90 určitě tím nic nepokazíte, čím vyšší teplota, tím lepší. A pak tady mám ještě Biostain. Ten teď mimochodem je v nabídce k výrobkům zdarma, jako dáreček. Je to výborná věc, používám ho jako podporu prání, anebo na pohlcení takových těch pachů. To, co mám třeba dresy, když jsou špinavé, od antuky, od trávy, od bláta, přidávám k tomu vršek. Jo? Úplně stačí dát tam vlastně jenom ten vršek. Půl vršku, když mám opravdu hodně špínu, tak to dám normálně povrch, dám tam jeden ten vršek taky do prádla, do bubnu. Na co je výborný? Na pohlcování těch pachů z toho prádla. Jo? Teď zrovna mám naloženou pračku hokejových věcí a tam to prostě chcete dát. K hokejovým věcem prostě chcete dát pohlcovač zápachu. Tak jo, nechtěla jsem být moc dlouhá, chtěla jsem vám opravdu ukázat dávkování tady toho skvělého prášku. Prosím vás, ten prošel, je to česká kvalita, Ecolabel je značka, která ten prášek prostě vyhrál veškeré možné všelijaké testování, jaké si umíte jenom představit. Byl dokonce na nezávislých testech v Německu a dopadl líp než všechny ty skvělé, úžasné prášky s těma obrama, které jsou v německých televizích a které si české hospodinky nechávají za drahé prachy dovážet z toho Německa. Takže nevím, proč bychom si měli něco nechat dovážet, když tady máme takovouhle skvělou kvalitu. 100 takovýchto odměrek uděláte tady z té velké krabice, takže není důvod ho nevyzkoušet. Mějte se krásně a čau.